Prostě teď dneska budu slavit, že jsem dosáhl 50 odběratelů, dokonce i přesáhl, mám tam jenom o jeden odběr víc, ale nevadí. Naposledy, co jsem se koukal, měl jsem 46 odběratelů, teď je to už 51, ale já jsem řekl, že budu slavit 50, tak berme to jako, že to je 50, ježi, ta 51. Ha. Takže slavím 50 odběratelů! Yeah! Diskoška! Počkat, nemám, já tady nemám žádnou trubku? Takovou tu frkačku spíš, frkačku. Tak to udělám co. Ani posud to nemůžu udělat. Měli jsme si koupit frkačky, stojí jenom 5 korun, jeden kus, bože! A já si teď šetřím na něco. Takže tím pádem byl, ale mohli to někdo koupit jinačí. Ale to je jenom, neřešme to. A hlavně, teď se vám tady zobrazí, úplně všude se vám tady budou zobrazovat 50ky. 50, 50, 50, všude tady. Oslavíme 50! 50! Odběratelů. Jsem z toho šťastný, protože jako 10, jak jsem slavil poprvé 10 odběratelů, bylo to taky dobré, ale ne tak moc, jako bylo to dobré. Říkám, že to bylo dobré, ale ne tak moc, protože to bylo teprve ještě 10 odběratů. Ale teď už jak mám 50, už je to o, řekněte si prostě, že 10 máte odběratelů a teď si vemte, že to máte o 40 odběratelů víc. Víc. No mě vypadalo hodně zubu, takže se mi blbě mluví, nevím, 6 asi. Kvůli tomu. Že mi tam rostou pod nimi další. Ale zajímá se mě se o nějaké zuby. Jako tenhle, že jo? Že zubku? Hm? No, zajímáme se o 50 odběratelů, slavím to, yes, konečně. Jsem fakt nadšený, že mám 50, už mi schází, teď bereme, že mám 51, což mám, a už mi schází jenom no pro mě to není jenom, ale schází prostě tam už jenom 49 odběratelů. Když jsem ani ne za rok dostal 51 odběratelů, dosáhl spíš než dostal, tak si myslím, že teď by to mohlo být asi tak za 4 měsíce, že by mohly být, mohla by být stovka, takže řekneme si, že by to, když to, jestli to, až tam bude ta stovka, nezapomeňte, že vás zvu do cukrošky, našetřím si 200 korun, což mi bude trvat 28 dní, našetřím si 200 korun a každému něco koupím za 40 korun, nezapomeňte, počítám i sebe, vezmu tam 5 lidí, já se počítám a ještě můj kámoš, který začne natáčet na YouTube, tak což my jsme retrika, to tam taky počítám, takže tím pádem 3, budou jenom 3, jak jsem stavil 10 odběratelů, všechno tam máte, tak se na to koukněte, dám vám to do popisku videa, to video a můžete se na to kouknout a všechno tam budete mi řečeno prostě o tom. Takže 3 lidi, jo? A já jsem fakt nadšenej, že mám 50 odběratelů, fakt je to dobrý. Jo. Konečně tam 50 odběratelů, Patrik 57, dosáhl 50 odběratelů, pořád mi to najde. Odložíme tu neviditelnou frkačku a já už se s vámi pomalu budu loučit, protože jsem vám zapomněl říct, že tohle bude jenom takové kratulinké videíčko, prostě, že jenom to slavím, sděluju vám to a nemůžu se dočkat, až se dosáhnu 100 odběratelů. Ale jak dosáhnu tisícovky, jestli se někdy stane, tak budu fakt nadšený. Protože tisícovka, to už je prostě 1000. No jo, 1000. No a to je asi vše, takže já už se s vámi loučím, říkám krátké videjko.
Takže já už se s vámi loučím. Ne, kecám, ještě aspoň minutku. Minutku tady ještě aspoň budu, ať si to užijete. Je to přece slaví 55. Proč vůbec dělám imaginární kytaru? Zjistím, jdeme někam. Jistím někam. Obrázku. Bože. A ty taky. A ty taky. A to je asi vše. Světlo tady je, kamera je tady a Slavy je person. Mě na to bude tomu pořád za takovou... Ještě naposledy, když jsem se jsem si myslela, že už přestanu s tím natáčím. To jsem si myslela, že přestanu s tím natáčím. A nakonec jsem se rozhodl, že budu natáčet dál. Naposledy to bylo 18. Naposledy, když jsem přestal natáčet, bylo to 16. A od 16. to stoupilo na 51. Takže je to fakt něco. Od 16. odběratelů na 51. No a je to fakt už teď jdu ukončit. Takže snad se vám tohleto 50. Odběratelové videjko, že slavím to 50 odběratelů, líbilo. Pokud ano, dejte lajky, po případě odběr, kdo nemá. Takže čus lidi a já se odcházím a jdu se kouknout, kolik mám sledujících na Instagram, proto stále těž na Instagram, takže se pak na to koukněte, takže čus a já odcházím na Instagram.